dnešního videa a dnešní video bude zase haul. Pokud sledujete můj Instagram, tak víte, že jsem teď byla dvakrát v Drážďanech a jednou jsem byla s Verčou. Pokud jste neviděli vlog z těch Drážďan s Verčou, tak video vám vyskočí někde tady. Je toho tady docela hodně, takže já už to nebudu dál zdržovat a jdeme na to. Úplně jako první tady mám na tu Calvin Klein mikinu. To u mě vlastně už mohli vidět na Instagramu a i v předešlém videu mám dojem. Je to takováhle černá, obyčejná mikča, má teda logo Calvin Klein. Líbí se mi na ní, že je taková decentní. A nedávno jsem vlastně navázala spolupráci se stránkou najne.cz a to je právě mikina z jejich stránky, takže odkaz i na tu stránku, i na tu mikču budete mít v popisku videa a pokud byste o tom chtěli vědět víc, tak určitě si tam mrkněte. Jako další věc, co tu mám, je teda věc, kterou jsem si koupila v Drážďanech a koupila jsem si tam tuhle tu úžasnou kšeltovku od Calvin Klein Jeans. Mě se teda strašně moc líbila a měla jsem teda na ní záložku už na internetu a když jsem ji tam viděla, tak jsem si řekla, že jsem ji tam prostě nemohla nechat a stála 35 euro, takže myslím si, že to není zase tak hodně. Myslím si, že to je v pohodě cena. 35 euro stojí třeba i Yankees kšeltovka, takže já si myslím, že je to v pohodě. A to jsem si teda koupila v Calvin Klein v Drážďanech. Jako další tady mám tuto černou džínovou bundu, nebo takovou spíš šedivou. Z druhé strany má takhle nášivku, kde je napsáno Not My Problem. Bundu mi kupovala mamka, takže úplně nevím, odkud je, ale tu nášivku jsem si tam dala sama a nášivka je z Krupu. Ale tady mám dvě věci z e-shopu Romvi. A Romvi mi teda poslali takovouhle oversized džínovou bundu, která je teda hodně zajímavá a na té fotce mě zaujala. Má takhle klasickou kapucu, kde je napsáno Catch Me a ze zadu tu má takhle křídla. Na jednom rukávu je takhle díra a na druhém je zip. Mě se teda moc líbila, takže opět úplně nevím, kolik stála, ale odkaz na ní budete mít v popisku videa. A z toho samého e-shopu mám ještě tyhle ty úžasné štětce, které jsou takový rose gold mramorový. Štětiny mají teda úžasný, myslím si, že jsou kvalitní a nebyly vůbec drahý. Takže opět odkaz na ně budete mít v popisku videa. A ty jsou teda taky z Romvi. A teď už jdeme na Primark. Jako první tady mám z Primarku tohle úžasný pyžamo. Je to teda Harry Potter pyžamo. A prosím vás, to pyžamo původně stálo 20 euro. A bylo zlevěný na 5, takže to jsem tam nemohla nechat. Tak já už mám takovýhle Harry Potter overall z toho samého materiálu a je hodně podobný. Takže z toho mám úplně strašně velkou radost. Jako další tady mám z Primarku ty kalhoty od pyžama zase. A je to teda z Miozel. Vím, jestli tam měli jiný koleje, ale myslím, že jo. Každopádně já jsem viděla mojí kolej z Miozel. Ty byly zlevněný z 15 euro na 5, takže to je taky super cena, si myslím. Další věc a poslední věc Harry Potter z Primarku je tato kosmetická taštička. Líbí se mi na ní, že je v mých dvou oblíbených barvách, což je černá a zlatá. A líbí se mi prostě, jak je udělaná. Je teda takováhle jakože kožená. Vevnitř je docela hodně prostorná. A tady je teda Hogwarts, znak bradavic a ta teda stála 5 euro. Další jsem si v Primarku koupila tyhle ty obyčejné šortky. Jsou to takovýhle černý basic šortky. Stály teda 3 euro, mám dojem. Jo, tak stály teda 3 euro. A myslím si, že na léto se budou hodit. Pak jsem si v Primarku koupila tohleto obyčejný černý tričko. Takhle delší. A to je prostě jenom takovýhle celý, obyčejný černý. Já mám hodně ráda tyhle ty černý trička bez ničeho a celkově nosím hodně černý věci, pokud mě sledujete už díl, tak asi víte. A to tričko teda stálo 2 euro. Poslední věc z Primarku. Tady mám tyhle ty černý džíny. Jsou teda stretchový. To už jsou vlastně moje třetí z Primarku, jedny se mi roztrhly, druhý ještě mám, ale už jsou takový docela hodně prošoupaný a čekám jenom, kdy se roztrhnou. A koupila jsem si teda nový, akorát, že já jsem si předtím koupila takový do pasu a tyhle úplně do pasu teda nejsou, ale jsou prostě obyčejný černý. Černých kalhot není nikdy dost. A ty stály teda 8 euro. A další tady mám tyhle ty boty.
Jsou to teda Calvin Klein. Nekupovala v Drážďanech, ale ty jsem si objednávala z internetu. Jsou takovýhle černostříbrný, černometalický. Vzadu mají takhle znak Calvin Klein, tady mají napsáno Calvin. A strašně moc se mi líbily. Ty jsou teda přímo z internetových stránek calvinklein.com. Tuším, že ten e-shop sídlí někde v Amsterdamu. A ty byly teda zlevněný, bylo to jenom ten den, byl zlevněný ze 100 euro na 50, takže za 50 euro si myslím, že je to úplně úžasná koupě. Koupě jsou teda takhle na platformě, já teda miluju boty na platformě, bohužel teď už je mají zase za 100 euro, takže si myslím, že jsem udělala dobře, že jsem neváhala. Tady mám od Calvina ještě tenhle ten sporek od Plavek z jejich nový kolekce. Já jsem si kupovala v září vršek v Praze, ale nemám spodek. Já mám teda černobílej vršek, ale koupila jsem si teda takovýhle černo-oranžovej. A líbí se mi, jsou super. Jsou tuším z e-shopu Fashion Brands, nebo tak nějak se ten e-shop jmenuje, nejsem si úplně jistá, ale stále něco okolo 800 i s poštovnem, takže si myslím, že to není tak hrozný, že to je úplně v pohodě. A jako poslední věc, tady mám tohleto černý Levi's triko. Já mám vlastně jedno šedivý a chtěla jsem si teda koupit ještě takovýhle černý, protože prostě černá se nikdy nestratí. Je teda takhle černý a je z Levi'su z Drážďan a stálo 20 euro. To bez dnešního videa všechno, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, dejte like. Chtěla bych vám strašně moc poděkovat za překročení hranice 17 000 odběratelů, je to úplně neuvěřitelný a už se pomalu blížíme k té 20. Takže strašně moc vám děkuju, mějte se krásně a ahoj! When it comes to